Tak děkuji, pane místopředsedo, pane ministře. No, dámy a pánové, já teda musím říct, že jsem jako překvapen, že to dneska tady probíráme. My jsme to mohli vetovat, nevetovali jsme to, protože už to trvá dlouho a chceme, aby se to posunulo dopředu, ale nejdřív, než se budu bavit o meritu věci, o tom, co máme před sebou, tak pár poznámek. Za prvé, ten institut hromadného řízení, institut hromadných žalob je docela zásadní věc, která pomůže spotřebitelům. Mně přijde celkem zvláštní, když se s tímhle s tím zákonem, tímhle s tím způsobem nakládá. Tak nejprve se rok a půl čekalo za předchozí vlády, to musím férově říct, ale je pravda, že tady byl covid. Teď se rok a půl čeká tady a nakonec se to zařadí v pátek na schůzi, kde to vůbec být nemělo. Vím, že někteří moji kolegové se na to chtěli k tomu také vyjádřit, zejména z UPV, a v této chvíli vlastně nemohou. Potom mě trochu mrzí takové velmi stručné úvodní slovo pana ministra. Tohle je fakt jako velká materie. Já vás tady nebudu tím zdržovat, mohl bych tady mluvit do soboty. Tady jsou všechno různé verze návrhů z Ministerstva spravedlnosti o hromadném řízení, jak šly v čase od roku 2019, 2020, 2022 a podobně. Tady je prezentace Ministerstva spravedlnosti v této věci. Dneska na poslední chvíli jsem to lovil ve své kanceláři. Já si myslím, že takhle bychom tenhle ten návrh schvalovat neměli. Je to opravdu vážné a proto já budu i v té diskusi navrhovat i po dohodě teda s ministrem spravedlnosti prodloužení lhůty pro projednání ve druhém čtení o 30 dnů, protože si troufám říct, že to zaslouží celou řadu pozměňovacích návrhů, tak aby my jsme tady neřešili jenom implementaci, respektive aby jsme nebyli nuceni implementací řešit něco, co de jure bude v zákonech, v zákoně, v legislativě, ale de facto se prakticky využívat nebude. Což se obávám, že je tento případ. Mě na tom principiálně vadí, já jsem v tomhle konzistentní, já už jsem takhle vystupoval kriticky i v tom předchozím volebním období, že my jsme měli mít zájem přijmout institut hromadných žalob automaticky, jo? Nečekat, že nám to řekne Evropská unie, která nám dala lhůtu všem zemím pro jejich zavedení. Mimochodem, ta uplynula 25. prosince 2022 s tím, že od letošního června už měly být ty zákony účinné. My jsme potom. Ale ta debata se tady o tom vede minimálně od roku 2017. Jo, tak já první taková věc, že nerozumím tomu, proč my čekáme vždycky na Evropskou unii, proč my to neřešíme sami. Zvlášť, když jsme schopni se v té ochraně spotřebitele domluvit v jiných zákonech, jako je boj s energošmejdy, telešmejdy, exekuce, insolvence, tak tady mě to celkem mrzí. Tak to je první poznámka, že to trvá dlouho. Ale teď se to sem jako dalo narychlo. Druhá poznámka, že ten návrh, který otázka, kdo tady z poslanců teda četl, tak vlastně od té první verze Ministerstva spravedlnosti je úplně předělaný. Jenom abychom si rozuměli. Protože nejčastější výtka vůči hromadným žalobám v České republice bylo, že hrozí šikanózní žaloby. Tak to, dámy a pánové, už teďka v této verzi absolutně nehrozí. Je to výmluva, já vůbec nerozumím, že s tím někdo ještě může operovat. Já od té doby byl na nějakých kolik, 5, 10 kulatých stolech a točí se to furt dokola. Tak já vám řeknu, co se všechno změnilo. Působnost zákona. Tak ten původní záměr, že se to týkalo všech soukromoprávních sporů. Teďka jsou to jenom spotřebitelské spory. Žalobce, že tam bude správce skupiny, nezisková organizace, člen skupiny. Teďka jenom etablovaná, prověřená nezisková organizace, k tomu se vrátím. To je na jedné straně dobře, na druhé straně se úplně zapomnělo, z čeho to ta instituce bude financovat. To se pak k tomu dostanu, to je podle mě úplně největší zádrhel. Předtím zapojení členů bylo celé opt-out, to mě přišlo také přehnané, teď je to zase celé opt-in, to já pak jako vysvětlím. My jdeme tady ode zdi ke zdi, my jdeme tady od toho amerického systému, z kterého si tady děláme v Evropě srandu, že tam žaluje každý každého, že zapomene kočku v mikrovlnce nebo se poleje kafem a nemá na tom napsané, že je to horký to kafe. To jsou úplně absurdní případy. A pak jdeme zase do druhého extrému, že tam je opt-in i v těch případech, kdyby si to ten opt-out zasloužilo. Stejně tak, jako další
podmínky toho hromadného řízení, jako jsou přísné podmínky pro tu instituci, která to bude mít na starost. Tak, cílem by mělo být, a já doufám, že se na tom shodneme s panem ministrem, že bychom to měli na konci schválit v podobě, která bude fungovat. To znamená tak, aby se to využívalo. To, že se to nedá zneužívat, nebo že by hrozily šikanózní žaloby, to si myslím, že už je vyřešeno všemi těmi zpřísněními, které tam jsou. Ale v momentě, kdy my tam nezměníme některé parametry, o kterých za chvilku budu hovořit, tak my to tady formálně schválíme, ale ve výsledku to spotřebitelé využívat nebudou, minimálně z toho úhlu pohledu, že nebude nikdo zastupovat. To je, doufám, že se na tom shodneme. Proč jinak ty hromadné žaloby? Protože to je naprosto zásadní věc, která mění úplně celý systém. Já jsem s podivem, že jsme vlastně přihlášeni jenom dva, protože to skutečně může ovlivnit budoucí spory statisíců, možná milionů spotřebitelů. Tak za prvé odbřemenění soudů. To je, myslím si, i v zájmu ministra spravedlnosti. Že dneska se stává, že ze stejnou nebo podobnou věcí se obrací celá řada spotřebitelů na různé soudy a ty mimochodem různě rozhodují. A každý rozhodují zvlášť. Zvýší se vymahatelnost. Zvýší se ochota se bránit. Dneska se ti spotřebitelé prostě často nebrání. Vzniká tam, a ten pojem, já jsem si půjčil z toho původního materiálu, který tam je dodnes, racionální apatie. Ti lidé jsou racionálně apatičtí, protože si řeknou, že kvůli těm pár stovkám se prostě soudit nebudou. No ale co z toho plyne? Že ten, kdo má ten nepoctivý záměr, ten podnikatel, ten podnikatelský subjekt, tak ten to bude zkoušet dál. Možná teoreticky prohraje pár individuálních soudních sporů, jestli vůbec má někdo chuť se soudit v dnešní době. Ale to je všechno, u těch ostatních to bude zkoušet dál. Tady by to znamenalo, že ti lidé budou mít větší motivaci se bránit, protože tím, že to spojí do jedné žaloby, tak nebudou tam mít takové finanční nároky, ale hlavně tím, že se sjednotí to soudní rozhodnutí, tak v té chvíli to pro ně nebude jakoby taková zvláštní cesta, kde to bude 50-50, kde v jednom případě, a já jsem se účastnil takovýchto případů, kdy jsme pomáhali klientům žalovat u poplatky, u úvěru, pardon, u účtu za vedení úvěru, třeba u hypoték, tak ty poplatky, tak jeden soud rozhodl, že ten klient je v právu a druhý soud rozhodl, že úplně téměř stejná smlouva, že ten klient v právu není. Takže potom ten třetí, čtvrtý, další klient už se do toho nepustí, protože to je taková sportka, takové riziko, jestli to vyjde, nevyjde. Ušetří se samozřejmě peníze, nejenom pro státní rozpočet a pro všechny ty spory, ale i pro ty klienty. Za mě se skultivuje i to podnikatelské prostředí, protože ten, kdo to dneska takhle nedělá a chová se férově, tak ten je vlastně byt, protože on se chová férově a někdo jiný to zkouší. A ten, kdo to zkouší, tak mu to prochází. Protože ty individuální spory, kterých moc není, tak je schopen ustát. Za mě největší přínos potom toho je prevence. Je prevence před tím nepoctivým jednáním, protože už jenom to, že to budeme mít v legislativním systému, tak už jenom to bude prevence, že když to bude moc být realizovatelné, tak se celá řada těch podnikatelských subjektů bude bát účtovat třeba některé poplatky či protiprávní pokuty například. A ta prevence je zásadní. A ta prevence vychází z toho, že ty hromadné žaloby ale musí být aplikovatelné. V momentě, kdy ten zákon skončí v této podobě, tak to aplikovatelné není, ta prevence se nenaplní a celá ta věc je o ničem. Ten vtip je totiž v tom, že ty hromadné žaloby my potřebujeme proto, že se celá řada těch služeb je automatizovaných, je opakujících se, je hromadných. V tom je ten vtip. Dám příklad. Bankovní služby,
pojišťovnické služby, energetika, telekomunikace, ale je to třeba i, nevím, zrušený koncert například, já o tom budu mluvit, kde vlastně jedna a tatáž věc se týká statisíců lidí. A je prostě je rozumné, že nějakou jednu problematiku, nějaký jeden naúčtovaný poplatek, tak se to nebude přece řešit 10 000krát stejně, ale že se to bude řešit v jednom řízení. A teďka k tomu, co za mě je tam podle mě špatně a co by se mělo předělat a na co potřebujeme čas a podle mě i debatu s tou odbornou veřejností. Já teďka tady nevidím pana ministra, jo, on je tamhle. Tak. Takže ten základní systém a první taková poznámka, ten systém opt-out, opt-in. Opt-in je, že se musíte do toho systému aktivně přihlásit, opt-out, že jste tam automaticky a když nechcete, tak se musíte odhlásit. Jak jsem řekl na začátku, byl ten systém opt-out, ten americký systém, který tam nastudovali úřednice Ministerstva spravedlnosti a překlopili to do toho českého, to si myslím, že bylo nereálné, já jsem to vždycky kritizoval. Ale my jsme zase přešli do druhého extrému, kdy to je jenom opt-in. Já vás tady nebudu zatěžovat, já mám tady komparativní srovnání modelů hromadného řízení po jednotlivých zemích. Někde je opt-out, někde opt-in, někde je verze opt-in, opt-out. Je to různá kombinace, takže my si můžeme zvolit vlastně cokoliv, co by nám vyhovovalo. Neplatí teze, že jsou všude opt-out a opt-in nefunguje, nebo opačně. Jo? Tak já poprosím potom v té debatě, aby jsme demagogicky tímhle s tím neargumentovali, protože je to fakt porůznu. Ale ten extrém je, že my jdeme do toho opt-inu jenom. Já si dovedu představit, že by ten opt-out fungoval u bagatelních sporů. U bagatelní výše. Hranice typu 3000 korun cca. Můžeme se bavit, jestli víc nebo míň, jestli vyšší nebo nižší. Řeknu dva konkrétní jakoby příklady, abyste si to představili. Například spory, které si přímo říkají hromadné řízení, investiční životní pojištění, kde ty různé poplatky, konstanty a ty různé výkupné a podobně, a vy víte, že se kolem toho vede spoustu soudních sporů, tak tam jde o desítky tisíc. Tam je to typicky pro opt-in. Kdo má zájem se přihlásit o svoje práva, nebo kdo chce hájit svoje práva, ať se aktivně přihlásí. Tam je to v pořádku. Ale typicky teďka věc, kterou zveřejnil D-test, ta je přiléhavá, když někdo zruší koncert a pak odmítá vám vrátit vstupné a bavíme se tady o pár set korunách, tak je to vlastně přes kopírák věc, která se týká tisíců lidí úplně stejně. A tam je na místě, aby to bylo opt-out, aby tam byli všichni automaticky, kdo měli zakoupený ten lístek. A ne, aby se k tomu aktivně přihlašovali. Protože ono to totiž souvisí s tím, že to aktivní přihlašování znamená pro tu neziskovou organizaci, která to organizuje a zaštiťuje, aby dělala nějakou marketingovou kampaň. A to jsou zase další náklady, s kterými se v tom zákoně vůbec nepočítá. Takže tam je potřeba, já jsem proto, aby bylo vlastně maximum toho opt-in, že ta zodpovědnost je na tom spotřebiteli, aby se přihlásil o to. Ale tam, kde to smysl nedává, aby tam byl ten opt-out, a dělal bych to, řešil bych to nějakou bagatelní výši toho sporu. Protože potom to zvyšuje nároky na práci těch neziskových organizací. Ale tam zase v tom zákoně nejsou pro ně finanční prostředky. Takže se to pak dostáváme do kulatého čtverce, jak se ti lidé dozvědí o tom sporu, když je potřeba kolem toho jet kampaň, ale tu kampaň musí někdo zaplatit a ty organizace na to ty finanční prostředky mít nebudou. Druhá zásadní připomínka je právě, že tam chybí podpora spotřebitelských organizací. Já jsem rád, že ten zákon to zúžil, že to vlastně můžou žalovat jenom spotřebitelské organizace, které se tím zabývají dlouhodobě. No dlouhodobě, tam je jedna změna, kterou já budu také chtít jako opravit. Celostátně působící organizace, představte si pod tím Asociaci občanských poraden, poradny při finanční tísni, DTS, Člověk v tísni a podobně. To jsou podle mě instituce, které mají i
nějaké spolupracující advokáty, které na to mají nějaký personál. Moc dalších organizací tady nenajdete. Tak se jich ale běžte zeptat, že za stávajících podmínek oni do toho nepůjdou. Proč? Protože ty organizace, ten zákon je napsaný tak, že v zásadě oni jednají jakobyže ve veřejném zájmu. Takže jsou na ně kladeny obrovské nároky, typické spíš bych tak řekl pro správní orgány nebo soudy. Nicméně tam zároveň není řešeno, z čeho budou ty hromadné řízení financovat. Co tam je ještě dál? Že tam dokonce se počítá, že při nesplnění povinnosti žalobce nehrozí jenom neúspěch ve věci, to se stát může, ale dokonce pokuta ve výši až 5 milionů. A v té chvíli vám ty organizace, a já jsem na těch kulatých stolech byl, oni vám do toho nepůjdou, do toho sporu. Oni to prostě nebudou organizovat. A když to nebudou organizovat, tak jak se dostávám na začátek, tak v tom případě tady budeme mít něco v legislativě, co se potom v praxi využívat bohužel nebude. Nevím, na mě tady něco ukazuje kolega Munzár, nevím, jestli to souvisí s hromadnými žalobami nebo ne. Pokud ano, tak ať se přihlásí. Jinak já ztratím nit a musel bych začít od začátku a to určitě nechcete, že jo. Tak. A teďka ty další poznámky stručně. Já vím, že je pátek, ale opravdu ty hromadné žaloby je fakt jako zásadní jako věc. Jenom jako třeba smluv kolem IŽP bylo podepsáno asi 10 milionů, znáte ty problémy, jak se to protáčelo a tak dále a tak dále. Každý z vás, nebo na každého z vás se někdy občas někdo obrátil právě s touhle problematikou. To je typická věc, která by se dala řešit institutem hromadných žalob. Tak, a teďka pár jakoby připomínek, které tam jsou, to je pro pana ministra. Je tam v definici oprávněné osoby k podání žaloby není požadavek na její existenci v délce trvání 5 let, což byla nějaká dohoda, právě proto, aby se zabránilo nějakým šikanózním žalobám, že to budou už zavedené instituce. Tak se chci zeptat, proč to tam z toho vypadlo? Protože to je zrovna třeba věc, která je rozumná. Všechny ty instituce, které já jsem tady vyjmenoval, tak tady fungují na tom trhu 10, 15, 20 let, jsou seriózní a určitě nepůjdou do nějakého rizika i reputačního, že by žalovali nějakou věc v rámci konkurenčního boje. To byla taky taková obava. Tak proč se to zkrátilo na 12 měsíců? Což jako posiluje právě teoreticky to posiluje ten apetit něco narychlo někde nějaké uskupení zakládat. Tak já bych to klidně nechal na těch 5 let, nebo 3 roky, to je jedno, ale je to zavedená instituce. Potom, soud tam nově nemá povinnost vydat usnesení o přípustnosti žaloby do 2 měsíců, ale učiní tak zpravidla do 2 měsíců. Proč je tam to slovo zpravidla? Tím dochází k určité nejistotě. Za zcela zásadní je odstranění překážky věci zahájené, to znamená, že ve stejné věci, a to tomu moc já fakt jako nerozumím, proč tam je, tedy může být i po vydání usnesení o přípustnosti hromadné žaloby, to tady ještě neřekl nikdo z vás, že to je vlastně dvoufázové, že v první fázi se teprve rozhoduje, jestli to vůbec je přípustné, a teprve v té druhé se meritorně rozhoduje o té věci, tak může být zahájeno další hromadné řízení a mohou jít tedy paralelně. To mně přijde trochu protismyslné. Ten princip těch hromadných žalob je, že ty věci, které jsou stejné nebo podobné, právě se řeší v jednom balíku a tím pádem je to rozhodnutí platí pro všechny, kteří se ho účastní. Teď se dostávám k tomu, co tam se také změnilo, že pro žalobce, tedy spotřebitelskou organizaci, je nyní navrhována odměna 5% z toho vysouzeného. Původně tam bylo 25%. A jsou tam nějaké různé varianty řešení a jak říkám, tohle to začíná být problematické, protože ty organizace na ochranu spotřebitele nebudou mít ochotu do toho jít, že v tom vlastně budou mít jenom riziko. Jenom riziko. A tam nejde jenom o náklady na přípravu řízení, včetně různých analýz, spolupráci s advokáty a podobně, ale taky o povinné informování, o kterém se mluví v tom zákoně, o hromadné žalobě. Takže tam je celá řada dalších
věcí. Tady jedna citace. K povinnosti uveřejňování informací, kterou budou zatíženy spotřebitelské organizace, uvedou následující. Způsob, rozsah a forma uveřejňování určí soud tak, aby byla podle okolností případu zajištěna nejvyšší možná informovanost všech členů skupiny, včetně případných členů skupiny, kteří nemají obvyklý pobyt na území České republiky, a zároveň šetřena práva žalovaného. Je-li při vynaložení rozumného úsilí možné členy skupiny jednotlivě identifikovat, může soud uložit žalobci povinnost, aby členy skupiny vyrozuměl jednotlivě. To všechno zvyšuje nároky té neziskové organizace, ale nejsou tam ty finanční prostředky. Já doporučuji, aby jsme v té mezifázi, abychom udělali kulatý stůl, abyste, pane ministře, si tam pozval ty neziskové organizace, které by to teoreticky mohly zajišťovat, aby nám dali zpětnou vazbu. Aby jsme tady neschválili něco, co fakt jako v praxi potom fungovat nebude. No. Já tady vidím modlící se poslance, asi abych skončil. No. Tak, vidím, že to je zábava, dámy a pánové, Institut hromadných žalob, tady my na to čekáme 6 let, má to nějakých 19 zemí, je ostuda, že my to nemáme, pomůže to spotřebitelům, tak znovu říkám, probodovat ty tisky, navrhuji prodloužit tu lhůtu pro druhé čtení o 30 dnů. Pane místopředsede, řekněte mi, jestli teď mám říct teď a pak to říct i v té podrobné rozpravě, nebo jakým způsobem je, abych v proceduře dosáhl za své. Já vám děkuji za vaši pozornost.